V našem království, kde dnešní stezka odvahy končí. A pro všechny odvážné tady pak i máme nějakou odměnu. Odvahat? To vole prdele. Vůbec nejezdí klaun. No, dezinfekce je potřeba. Ty vole, to bude video, ty vole, ten mě natáčí furt. No to je zrné, co to je, jsem mi tak vládný. No, jel se tam vědět. Cheers. Tak to je hodně do konce.